Buďte pozdraveni, mé jméno je Smarin a vás vítám dalšího videa, tentokrát opět videa ze hry Crusader Kings 2. V naší hře teda za Byzantskou říši v Iron Man modu. A zatím jenom jeden achievement. Ach to. Ale blížíme se k tomu druhému, možná se mi ještě povede splnit... To ano, to můžeme na tohle technologii. Ještě ten teda ten achievement splodit 5 dětí, jelikož tyhle 3 už byly, takže ještě 2 děti. Doufejme, že se to povede, žena ještě je v rodícím věku, mám pocit, až do 40 to ještě funguje. A muži to mají mnohem díl. Takže, ty chci být Spymaster, kolik máš? 8, tak smůla. Takže možná, že se to povede. Doufejme, já bych teda rád, protože to prostě achievement, a já takhle rád lovím achievementy. Myslím, že mám skoro všechny Left 4 Dead, skoro. Ono se teda dá docela jednoduše. Ford, tam není taková tahle kontrola, jako dejme tomu v té Evropě nebo tak. Tam si můžete dát mody a víceméně dáte jakýkoliv achievement. Si tam prostě dáte nějaký servery jsou tomu i upravený přibližně. Jo, takže tak. Ale, jako, je občas challenge jo, tyhle ty achievementy. A právě v Evropě nebo Crusaderech, asi i v Hearts of Iron a Victory, ty achievementy jsou těžší v tom, že musíte mít Iron Man mod, to znamená žádný mody. A dokonce nefunguje ani ruler designer v týhletý, v Crusaderech. Právě. Mě to nějak nešlo s ním, takže... Což myslím si, že je i docela fér. Ať už hrát aspoň za ty historické postavy, že když už... Jo, ale přidali se k něm 3 VVDV, okay. Pomůže jim to? Ne. Nepomůže. Ani náhodou. Bude to rychlý jako minulá válka. Prostě jenom assault. Fajn. Ještě vezmu tu poslední a pak zautočím na tyhle. Tak. Stíhaj. Jo. Stíhaj. Ha. Dobrý, tyhle bychom měli porazit, už, nebo jako, určitě je porazíme a jakmile je porazíme, tak už by to mělo dát dostatečný score na 100%. 97. Takže to velká šance, že už pošle mi mírovou dohodu, že se vzdává. Pokud tak neučiní, může zavat. Aha, Lothar. Co tady? Jenom se tady podíváme ty... A jo, no to stojí peníze, proč ne? Asi ještě... Nějaká dcera něčí, asi já nevím, poprava. Ne to musím, nechci. To tady nechci. Tak, 100%, fajn. Jo, volá nás do války ten týpek. Jo, on totiž umřel a to nevím. Opět hromada věcí, hromada titulů, tak. Shiftem kliknete a odstraníte všechny zprávy stejného typu. A nemusíte zaprokladat miliardu zpráv o tom, že jste se stali lordem nějakého nového území. Tak, ty chceš pomoct proti Alce od Ansa, dobře. A ten Ansaldo, konkrétní teda, je... Víte, jako ten? Republika, jo, to je Republika Janova, jasný. Spinola, jo. Okay. A to je válka, asi nezávislost, bych si typnul. Aha, Herbertův nárok na Itálii. Takže chcete říct. Jo, tenhle ten. To dělá pro někoho jiného. Bude tam furt ten, takže možná, že mi ta aliance zůstane, já na ně kašlu. To je moje spojenosti věře, jo. Já spojenosti využívám, ale nepomáhám jim. Jenom když to nutně potřebuju. Ale tady tyhle ty mi jsou fakt ukradený, já nechci být vojákama. A tak, jako, je to fakt zbytečný, takhle to dělat, jo. I v té Evropě, jako v té Evropě je to o něčem, je to trochu jináčí, jo, ale tam občas se to ptá. Tam já se lepším pomáhá trochu víc, ale jako vůbec. Fajn. Takhle, tyhle ty svatý války jsou úplně super. Prostě mohl bych klidně i do další, jako rovnou z flaku. Kuzu point titul. Tak, hele, rozdáme. Kýty. Kolik nás teď stojí? Pozvat 50, ty dva. No, rozdám komu budu moc. Ono je tady hodně lidí, že? Dáme ti. Tam
jo, Edessa. Tak, a mě se dá bacha, to nedáme Elmohovi. Jako, ne, že by to nějak vadilo v té jeho práci, to ne, ale potom už to nikdo nedostane, jako, potom se to vrátí k nám a to otrava, je to takový jako, jenom taky prostě hodíte míček proti zdi, no, jako, když to dáte a unohu. Tak jo, a teď ještě to vévodství, to je který? Ne. Adriano, ne. Edessa teda, jo, tak to dáme tomu, kdo vládne tady. Tak, minus 10, no, tak to by se asi vidělo, kdo by ti to dal, co? Ty hejzda. Tady máš, ale ještě mě. Tak. Fajn. Super. Tak, máme 5 kilo. Co s tím, co s tím? Masu peníze, teda jo, asi něco postavit, jenom teda jestli je tady, my nemůžeme smlouvat, co to mám. Nic, Konstantinopol, ale tady se ještě něco staví. Postavíme v našich těch. Fortifications. Postavíme Berexy. Fortifications, normální fortifications. To jestli nás se někdo zbouří, jak jsme prováhy. Dobrý. Všude kromě teda Gali. Podle se něco staví, to je dobrý. Tak. Opět frakce 78%, no. Ale už je tam o poznání méně těch těch. Ale není to na ten člověk, ten, který jsem vazalizoval. Nebo to byl tvůj otec, který jsem. Já jsem příště ten otec, co? No nic. Tak. Tak, jo, musíme třeba hledat příležitosti, jak dostat někde náš rod, nebo tak, jo, to třeba tady, ku příkladu. Dědic tohodle, byl má hodně vévodských synů, zajímavý. Dědic tohodle krále je muž a jeho dědic je taky muž, jenomže jenom jeden. A jako máme docela velkou šanci na toho zabít. Potom už je dědička žena. Což znamená, že můžeme Bogdaně jí, můžeme jí zasnoubit s Leonem. Tím pádem se tam potom dostane náš rod a dostaneme Bulharsko. Časem záhodně dlouho, jo. Jste počítat s tím, že musí umřít asi 3 lidi, než se to stane. A hlavně to není jistý, protože tenhle člověk, nebo takhle, pokud bych tady není 100% šance ujistit se, že tenhle týpek už nebude mít syny. Jediná je zabít nebo zabíjet jeho manželky, což se nebude, prostě nebude fungovat, že jo, celou dobu. Jo? Jako, a zrovna tahle je těhotná dokonce hned. Jo? Takže jako furt zabíjet jeho syny, to taky docela debilní. No? Jenom doufat, že bude třeba jenom jeden nakonec. Jo? A nesmí se zabít on, protože to by se to pak dalo na tohohle. Na tohohle. A ne, nebo teda na toho jakoby vnuka, jenomže pokud bychom ho zabili, tak se to dá teda na toho syna. Jo, takže těžší a není to moc velká šance, že se to povedlo. Ale jelikož jsou tady všude agnakognatický vlády, takže je tu šance, že se tam ta žena pak dostane. Ano, špegatolin. Cože? Cože? Mísos? Já to si srandu. A už to ztratil okamžitě. Já si myslím. Já jsem se zda podíval, už to není. To je dobře, to znamená. O tu dceru mi nejde. Nevím, já to dostal, asi to zmizelo. Castle Fortifications. Super. Tak. Alexandra Makedon. Okay. Já nevím, proč se mu dávají tohohle týpka, jak může být ženská brilantní strateg, když ženy nemůžou vést vojáky, že jo? Zbytečný. Třeba to mám, to dáme. Tak. Co by to chtělo? Je najít mu dobrou ženu. A už tady jsou nějaký hraběnky. I přesto, že teda jenom hraběnky. Že jsme dostali tady tu malou část, kde ten Northumberland byl něco. A dokonce je to ten Abdon, což je jeden ze synů Ragnar Lodbrok, jestli někdo kouká na Vikingy.
tak víte, co to je. To je fakt dobrý seriál, mně se to líbí. Ragnar tady, nevím, jestli ho vystihli přesně dobře těma statama, nevím, no on content teda rozhodně nebyl. I když, no ono to tam občas tak vypadalo, že? No možná ho mají dobře. Tom seriál, ale když teda, jestli ho mají dobře tady, že? Co nevím. No je to všechno z historických pramenů čerpaný, že jo, že to může být taky dost to hrozně zkreslený, což často bývá. Tak, a shipbuilding, to nechci, a light infantry si rád vezmu, tak. Co zase tady furt za válku? Kolonie a v Kolonianu, kdo je Kolonia? Jo, Lothar vyhrál, super. Se hodí. Kdo je ten člověk, který do vás furt jde? To je můj vazal. No. S 20 000 vojákama tam jdeš, jasně. Proč ne, že jo? Jo, ještě nemá 119. Ok, já nechám v tom se vykoupat. To jo, to si to klidně jako nějak neštve. Ono občas to ty vazalové zvládnou, no, ale to třeba když máte vazala krále, že jo, ne nějaký vévodu se 100 vojákama. Teda, no to ne. Jako, tak, svatá válka pro Mezopotámii, což je tady Eufrat a Tigris. Řekl dvě řeky, takže osm. Dobře. Jakmile dospěje, tak už mu fakt musím najít manželku. Že musí co nejrychlejší dělat dětské. A dal mu trade kind, to je dobrý trade, to je určitě. Jo, to taky virtue, humanitas. Ono se občas právě stane, že to, hele, mohli bychom zkusit prohledat nějaký pauznu, ale takhle prohledáme království katolický. Jo? Tenhle člověk má jedinýho syna. Je mu 29, jeho ženě je 26. Je tu poměrně velká šance, že možná třeba se mu narodí dcera a potom zabijeme. Zabijeme toho chlapíka malého. Má ho docela hodně sourozenců a všichni jsou slepí. Není to tak nějaká historická událost, když jako asi nějaký oslepnutí hromady, nevím. Tak co Andrej? Jo, pět, čtyři synové, no, tady to asi nebude. Dědic tohohle člověka je král Itálie. Já být tím králem Itálie bych okamžitě zabil toho. A oni jsou dědicové na zájem, takže já být králem Lotrinska bych okamžitě zabil toho krále Itálie. Proč ne, že jo? No, nevím proč je, či co to je? Agnatická Gevelkind. A to je jeho kdo? To ani jeho bratr nebo něco. Jsem tedy matrilineální nebo co? Ona je totiž agnatická, takže tyhle dcery nemůžou dědit. A tenhle ten člověk z jiný dynastie, ačkoliv je to jeho prvorozený syn. No, jo. Jo, pekon. Asi jo, jako s tím, že? Myslím, že a tohle, tenhle člověk musí přežít. Je mu jeden rok, na to chci vidět, tak to dá. Protože pokud by se tyhle dvě spojily, ježišmarja, obrovský nepřítel pro Byzantskou říši. Samozřejmě spojenec v úzovkách, ale nepřítel. Víte, jak to chodí. Tak jo, uděláme. Třeba tady ty, ale myslím do Češinky zase, proč ne? Ať má více retinus. Tak, Konstantinopel, můžeme něco postavit? Nemůžeme. Můžeme, ale postavit něco tady. Keep. Keep je jedno z nejlepších vylepšení. O 5% zvyšuje levy size a garrison size. To je super. Ono se to pak i stakuje. Knife Appeaser. No, prvorozená dcera. Anastázie. Jo, Kastelov, král Velké Moravy. No, vidíte, Čechy už se osvobodili. Zajímavé. Trochu bude myšek, co to je skvělé. Ne, no nic.
Nebo Lothar King Anglie. Jo, to dostaneme i prestiž za to. Jo, to je fajn, jako přímo tady. Jo. Možná, že tam bude i ten... Jo, teď je na dvoře Konstantin. Jo, furt je u nás jsou jenom zasnoubený, on není to starý, jeden rok, on nás ještě počká. V té době to byl takový divný, má dvě brady ještě to všem. No co? Nemá tu norskou krev, severskou. Že její matka byla řekyně Mária. Je zajímavé, že to postavu nějak vůbec jako nedělá žádný interakce, když je to matka třech dětí a prvorozenýho syna. Aha, není. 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 Tak. Musím se o tom něco zjistit, taky zajímavý. Občas tady bude někde R něčeho. Určitě ne. Dobře, víc dětí, potřebuju to ještě stihnout, jestli ne z touhle, tak aspoň z Bastardamu. Dám ti titul Cezar. Když mě už dá, tak miluješ, nevím, proč jsem to udělal, bože. No nic. Tak. Zjistili jsme... Aha. To tady někdo, ne? Valika. Jo, to opět tady to, jo. Ach jo. Ne, ty bude se jo, no. Antiochos. Tak. Tak jo, možná bychom mohli dát další svatou válku. Jelikož revoltrysky, nebo je jakoby ten počet těch jejich sil je menší a tak. Tak, půjdeme do asi těhle těch. Když tady je furt tahle ta válka, já... Nezájem, budu vás. Dostanu si provincii, tak dostanu jenom je. Nebo můžete udělat takovou věc, což asi já udělám. Takže mám koule. Vezmu dvě na jednu. Při tak malých zemích, do kterých jdeme, se to vyplatí, ano. Normálně se to tam jako... Doufím, že se tam nepřipojíte na basický kalifát, nebo nevím, jak se to má říkat. To si kalifát, ne? Kalifát, no, že to kalifit, že to kalifát. Takže, no, co sranda takhle hrát a mít ty konkubíny, pak ještě cestovat do té Meky a tak. Ty děti jsou sajídi, že to musíš zvyšuje opinionost. Je to takový, je to jiná hra a jako hodně zajímavá, jo, za ty náboženství. Tady to fakt hodně vymazlo, jo. No, mnoho se to neznamená, sice Evropa je takový král těch paradox her, jo, těch čtyř hlavních, ale přesto si myslím, že možná snad všechny z těch her jsou lepší než Evropa, jo. Že ta Evropa jakoby je dost dobrá, je výborná, ale je tak jako jakoby průměrná ve všem. Jo? Za to ty hry jsou vždycky specializované na něco a v tom jsou úžasné. Třeba mně se Crusader hrozně líbí v tom, že je to kombinace RPGčka a strategie. Jo? To je dost RPGčka, to nemůžete popřít. Jo? Takže, což já jsem právě na strategii RPGčka, to jsou dva moje nejoblíbenější žánry, takže na to jsem jako fakt dost dostal za zvětej. No? Proto se mi to asi hodně dost líbí. No třeba miluji Warcraft nebo Starcraft, takže nebo spíš Warcraft, ve Starcraftu to tak nebylo, ale Warcraftu, že to taky vlastně strategický RPG, protože ty postavy, které tam máte, tak levelujete. Jako levelování a vylepšování bodu, to už je prvek RPG, a tady teda toho RPGčka je fakt hodně. Až na to, že teda není to akční, ale... Já teda... Asi jsem vždycky preferoval víc strategie než ty akční hry. Ne, že by mi nešli, to jako v pohodě, ale spíš do strategií. Proto mě taky docela baví MOBA hry, protože to je strategický RPGčko. Oni MOBA hra, jako lidi se tváří, že to je něco jiného, ale ve skutečnosti je to strategický RPGčko. Prostě Dota jednička je mod do Warcraftu trojky, že jo. A i jako MOBA, že jako
víceméně v každé strategii, jakoby RPGčku, když je to RTS, real-time strategy, tady v tom by to nešlo, ale v každé strategii právě jako real-timeový můžete udělat mobu, jako z každého, když to má prostě tenhle ten způsob. Protože to je víceméně jednoduchý, že? Každý hráč bude mít prostě jednu jednotku a navýší se jí staty, že dají se jí nějaký schopnosti a má to tam. Tak, bude jí učit. Neutíkejte, nebuďte srabě, bojujte, postavte se mocné byzantské armádě. A, nevím, co nevím. Mladý umělec pracuje na něčem, co je jakoby očividně nábožensky inspirovaná ikona zobrazujícího svatého Jiřího. Potřebuje jako sponsoring, no prostě, no, potřebuje patronství, aby to dokončil. Takže ji můžeme, nebo aby jsme ji mohli umístit do naší kaple. Veneration, nevím, co je, asi něco jako zvěčnění. Zvětšení zabijáka draku nikdy není špatný. Ztratíme 65 zlaťáků, dostaneme jeden marshal, to je výborný. A nebo si to nemůžeme dovolit, ztratíme party. Nebylo náhodou velký sismo o tom, že oni neuznávali ty ikony? Ne, neřeším. Dostaneme tady klasstvo, ztratíme prestiž a dostaneme něco. Já mám zase na 103. No, to neubírá žádný stát, jenom trochu pájete. Ale co to teda dá, je, že jo, ale kalitka sta něco, kalitka sta něco, jo, ne, není náš vězeň, tady. Basilus, King Bjorn, ty má jako, ne King, ale přesto je to Duke, no. Tak tam to asi jak říkal, to můžeme. Tak, počkej. K těm MOBA hrám, jestli jsem to skončil. Jak jsem říkal, v každém RTS-ku jde udělat MOBA. To je takový MOBA hra víceméně RTS-ku ve své nejhorší podobě. Jako hrajete jenom za jednu postavu. Proto nemám tolik velký uznání k profesionálním hráčům LoLka a Doty, než k těm, co hrajou třeba StarCraft. Protože když si to vezmete, tak v LoLku nebo tak máte jednu postavu a tam máte teda několik schopností, musíte sledovat mapu, musíte sledovat spojence, já chat, takovýhle blbosti, komunikovat s nima, musíte sledovat své cooldowny, dopočítávat cooldowny nepřátel, že jo, asi manu a takovýhle blbosti, asi ještě si, že jo, pořádně stavit ty buildy. Jenomže ve StarCraftu toho je mnohem víc. Každá jednotka má nějaký schopnosti, které mají cooldowny, a mají manu a musíte dělat taky různý buildy, jako stavění jednotek a tak. Musíte třeba spravovat tři základny najednou, k tomu tři armády, musíte sledovat mapu, musíte sledovat miliardy jednotek. Já si myslím, že je to těžší teda, jako. Proto mám větší uznání pro ty hráče. Ale jako samozřejmě neříkám, že tam ty jsou nutně špatné. Jenom ty, co hrajou přímo RTS, jsou lepší. Tak. Lotar, pomůžeš. To je jedno, se nemáš války. No ty revolty, fuj, chudák. Fakt ho lituju, jako. Jako, nevím, no. Bude to mít těžký, hoch. Konstantinos je míň. No ale jakmile něco dobyl, k něco dám zinku. Ono totiž ubírá 0,600 prestiže za měsíc. Ne. Lidstvo je nemilovatelné. Ach jo, já nechtěl ztratit ty pomoci. Ztratili jsme trade čertem. Škoda. No dobrý. Hej, není vtipný. Víte co? A co uděláte teď? Ha. No já jsem si myslel. Co mi říkáte, že mi zdrhnete odsaď? Ty vole. Takže jo. To je fakt už ale proč mě to štve, to nemůžete, to není fér. Za chvíli se třeba připojí ten blbej kalíf, to už pak ale nebude hezky. Už pak bude bitva. A nevím, jestli ji vyhraju, přímě. Co já to rašnu sem, zabiju jakoukoliv armádu, která se mi postaví teda. A
A to jo, doufám, že nějak naženu, že nechci, aby mi umřel Basileus. Basileus, Basileus. Asi to fakt bude podle něho pojmenovaný. Jako máme fakt hodně dobrý lídr, takže oni nemají šanci nás porazit. Co myslím? A Dačio Fedesa, bože. Sibu, mám pro tebe titul. Ahoj. Už, ani se mnou nemluv. Tak. Končíme tohle video tady. A já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, zanechte like, zanechte odběr. Podívejte se na můj Facebookovou stránku, která bude v popisku videa a já se na vás budu těšit do dalších videí, takže se mějte a čau.